Tak tahle výstava je věnovaná Jiřímu Poláčkovi, což byl fotograf ze silné generace, která studovala na FAMu v 70. letech a bohužel Jiří Poláček loni na podzim poměrně náhle zemřel a my jsme se vlastně s rodinou rozhodli vrátit se do jeho archivu a udělat mu takovou první pokus vlastně o shrnutí jeho životní tvorby. A ta výstava se jmenuje Nejen Smíchov a reaguje trošku na to, že vlastně Poláček je nejvíc známý jako samostatný fotograf snímkama ze Smíchova, kde vlastně vyrost, kde prožil většinu života a který od cirka půlky 70. let fotografoval různýma způsobama, které jsou tady na výstavě viditelný. On prožil důležitou periodu svého života od roku 66 do roku 72, jestli se nepletu, v Americe, což je na tu dobu docela překvapivý, že někdo vlastně prožil celý to období 5 nových dětí v Kalifornii a vrátil se v roce 72 kvůli tomu, aby nemusel narukovat do americké armády a odjezd do Vietnamu, tak se vlastně vrátil zpátky do Prahy, kde začínal vlastně ten nejhorší normalizační marasmus. A asi jako reakce vlastně na tohleto přesídlení zpátky a nějaké pochopení toho, co se tady vůbec v tu dobu děje, vlastně vznikly tyhle ty smíchovský cykly. První z nich je tady ten, který vidíme na těch panoramatech, který vznikal cirka od roku 78 a kde vlastně Poláček ještě navíc používal kameru, která je vlastně takovým artefaktem dějin české fotografie, protože ten fotoaparát původně vlastnil Josef Sudek a posléze se dostal do rukou Jana Svobody. Jelikož Svobodovi s tím fotit moc nešlo, jak sám přiznal, tak ten fotoaparát potom nějak výhodně prodal Poláčkovi a ten s ním začal dokumentovat takhle ten Smíchov. Vlastně vidíme jeden ze snímků, který jsou tady v naprostém náznaku, a to je obrovský cyklus, který se jmenuje Český člověk, a který Poláček inicioval v roce 82 se svýma 2 spolužákama z FAMu, s Janem Malým a s Ivanem Lutererem, a kdy vlastně z prvotního focení pro nějaký kalendář zjistili, že takový jako stanový ateliér, který si vlastně dali dohromady své pomocí, tak funguje úplně skvěle pro fotografování vlastně české společnosti. A od toho roku 82 pořídili několik tisíc záběrů a z toho vlastně vznikla obrovská databáze české společnosti od toho začátku 80. let až někam přes přelom milénia. Důležitý vliv na Poláčkovu tvorbu mělo taky přátelství s fotografem Janem Svobodou, který je považovaný za jednoho z klíčových představitelů české fotografie, řekněme nástupci Josefa Sudka v takové jako minimalistické podobě. A Poláček mu dělal od roku 74 asistenta a vlastně postupně přejímal vlastně většinu té manuální práce. Tohleto přátelství vlastně vydrželo až do Svobodovy smrti a samozřejmě zanechalo i nějaký vliv na Poláčkově tvorbě. Hezky je to vidět tady na tomhletom cyklu, který se jmenuje Odrazy a který pochází z Poláčkových studií na FAMu. Tady tyhle ty fotografie vedle mě pochází z dalšího cyklu, kterýmu se věnoval ten okruh kolem Anny Fárový, hlavně v 80. letech, a to byla asanace Žižkova. A Poláček si tam vlastně našel takovou parketu těch zátěží nalezených na zemi toho úpadku, který v těch prázdných domech nastal. Tady ta fotografie navíc je zajímavá tím, že byla v roce 88 na výstavě ve Fotochemě zcenzurovaná kvůli tady té malý známce s Leninem, kdy na zemi samozřejmě ležet neměl a nějaký pan Miller, což byl tenkrát
vysoký úředník přes kulturu, tak ji osobně sundal a nechal svěsit z té výstavy. Zezadu je to tam zmínka od autora. A vlastně ta výstava je tak trošku taková jako médiová páska. Vlastně tyhle ty návraty, které se odehrávají někde mezi Smíchovem, Českou republikou, Kalifornií a zároveň jako i různýma vlastně etapama, vrstvama fotografie a i různýma technikama, který za svůj život používal, tak jsou asi takové jako vpředivo té výstavy, který jsem se tady snažil představit.